Ne. A moje zase? A proč? Tak asi tak, ne. No právě u mě moc nevím, protože za ty 3 roky se toho nic moc nestalo a nevím, na co by se mě zase znova ptal, takže budu doufat, že budu spíš doprovod tady mé sestře, která je tu poprvé. Já si myslím, že se může ptát na náš vztah sourozenecký, když jsme tady dvě. Většinou se lidi ptají furt na našeho otce. Jo no, což už je to trošku otravný. Obehraný. Ne, že bychom ho neměli rádi, jo, ale odsaď pocit. A možná na naše sourozence, protože on má taky děti, že jo, hodně taky. To jsem probírala poprvé, když jsem tady byla. Aha. Jsme probírali ty naše bratry a že jeden je ztracený z Mnichova, ale můžeme říct, že jsme ho už konečně potkali. Jo, že jsme ho konečně viděli. No, jestli to já jsem právě... Ty si ho to ještě baví? No to jsem se taky chtěla zeptat, ale pak mě zajímalo, jak měl teď vlastně jste viděli pauzu, ne? Že jste netočili chvilku tady show Jana Krause, tak jestli to pro ně bylo hodně těžké se do toho vrátit, protože pro mě třeba je po koroně hrozně těžké se vrátit do práce, tak jestli to je pro ně těžké. Co? No? Taky by tě to zajímalo. Já mám vymletej mozek. Když mě tak nesmírně zajímá, tak mě to zajímá. Já jsem tak unavená, že asi nemůžu mít ani trému. Mě překvapilo, že jsem neměla trému až do té doby, než mě tady ségra zavedla na červenou pohovku. A teď se trošku nově přichází, když se se mnou se bavíte. Jo no. Ale pořád myslím na to, že vlastně já jsem kojící nádoba, takže dobrý. A o nic nejde. No, víš tak. To je pravda, co když je tady nekojící. No, ale to jste neměla říkat, protože já jsem to říkala mámě, že když se něco stane, já budu moc odběhnout, tak jinou to mě zabije, jo? No, co teda? A nebo můžeš říct, že jdeš ty kojit, mě to jenom. No. Ne, vzala jsem si a pak mi došlo, že to vlastně... Ale nevím, jestli si ji mám vzít. Ne, nevezme si, protože... Díky. No, sluší to, tak to musíme zařídit rychle pro tebe. Ještě.